Šilhařovicích proběhla tradiční rybářská soutěž pro všechny. Místní rybářský spolek zorganizoval soutěž s krásným rybářským heslem. Je to forma rybářských závodů, je to chyť a půst. Vše, co soutěžící v rámci akce chytili, pouštěli zpět do vody. Krásné počasí přilákalo téměř stovku milovníků rybolovu. Se nám přihlásilo 75 rybářů, takže máme tady účast celkem hojnou. Zúčastnit se mohli zkušení i začínající rybáři. Organizátoři byli připraveni i na nadšence bez vybavení. To soukromá voda, rybářské lístky nejsou povinnosti. Kdo má prut a má chuť si zachytat, tak může přijít. Pokud někdo přijde a nemá prut, tak je možno od člena zapůjčíme rybářský prut, aby si mohl zachytat. Na háčku mohli soutěžící zaseknout nejen kapry, ale i jiné šupinaté krasavce. V rybníku je vysazeno, je tu kapr, štika, candát, amur, líní tady jsou, pak je tady plno karasů, bělice, tolstolobík dokonce. Je možno chytit jeseterá, máme tady vypuštěno asi 5 nebo 6 jeseterů kolem 1 metru velikosti. Po skončení akce proběhlo losování tomboly, v níž si lovci mohli odnést také krásné úlovky. Kapři v rozmezí asi od 50 do 60 cm, takové pěkné, fajné, máme vybrané a budou v kole štěstí, je možno vyhrát v kole štěstí. Jako vždy skvělá akce, kterou si připravil spolek rybářů, já jim za to velice děkuji, já jsem rád, že návštěvnost byla opravdu hodně vysoká. Touto formou lesti mohu, tak bych rád poděkoval všem sponzorům, kteří nám přispěli do tomboly, která bude na konci, a do cen pro vítěze. Z Šilhařovic Lenka Racko.